okresních bodů SS 2284. Tento výsledek odsunul Kamilu Kupcovou na druhé místo a Veronika Špičáková z Ejmy se ujímá vedení. Petra Seslová, Mary jezdecký klub Konopiště, připraví se její oddílový kolega Eduard Sejna Lukaso. Dále bude startovat Ludmila Krauzová a Dominika Průsová. Takže opravuji pořadí prvních třech. Prozatímní první Veronika Špičáková Ejmy, druhá Denisa Vegristová Karzík a teprve třetí Kamila Kupcová. To je první tři zatím v této soutěži a dokonce máme ještě 19 dvojk. Ne, ona nepojede druhou půlku. Jo. My jsme to takhle pojali. Takže ještě čistě první